Já jsem teď v Three Corners Sea Beach u Marsa Alam. Je to 4hvězdičkový hotel. Jsem tady už pár dní a musím říct, že jsem spokojená. I když je to 4hvězdička, tak se není vůbec čeho bát. Žádné žaludeční problémy. Všechno je čistý. Nevím, jestli se to může v pyžamu jít z pokoje, ale já jsem úplně neodolala. Co to je? Nevím, jestli je to odlivem, nebo jestli to tady je normálně. Já jsem jako večer chtěla si namočit nohy do vody, no ještě, že jsem to neudělala, protože tady byla úplná tma. To je nebezpečné. Jo, máme pláž. Asi třetina je skalnatá, se schodečkama a 2/3 jsou normálně klasický písek a molo. My jsme teda přijeli večer, takže samozřejmě jsme dostali pokoj hned, ale co jsem si tak vyslechla od lidí, tak dostanou pokoj hned i ráno, hned náramky. Jídlo je pestré, čerstvé, jsem s tím spokojená, i když jsem vegetarián, je tady spousta možností, co jíst. Je to každý den zajímavý a čerstvý. Oproti 5 hvězdě je koupelná maličko zašla a máme tam dávkovače místo těch roztomilých malinkých flaštiček, ale já to mám radši, protože je to ekologický. Jeden dávkovač u umyvadla, jeden dávkovač ve sprše a není tam kondicionér, lotion a tak. Animační programy jsou pěkné, včetně amfiteátru. Našla jsem tady i ptačí bodku, kde se můžou krmit ptáčci. Jinak hlavní jídelna je zasíťovaná, takže se člověk nemusí bát, že když odejde, že mu to vrabci sní. Všude možně v okolí hotelu jsou takovýhle vodopádky, se mi to líbí. Co jsem neřekla? Na toaletách u recepce jsou plastové květiny, což Three Corners Fire Rose je 5 hvězda, má tam čerstvé květiny, takže drobný rozdíly oproti 4 hvězdě a 5 hvězdě jsou, ale taky je rozdíl v ceně. Tady ten hotel je nepatrně levnější. Jo, na pláži teda není toaleta. Musí se chodit opodál k bazénu, no, což je takový trošku divný. Co se týče šnorchování, tak máme tady možnost šnorchovat na mělčině nebo z mola. Z mola je to klasicky hlubina, ale když se jde brzo ráno, tak vás plavčík nechá šnorchlovat i na té mělčí části toho útesu, kdo se bojí hloubky. Na výdání je to ráno, nemáme brew kafe. To preso z té mašiny je teda hnusný, no to není preso. Jako na pokoji je konvice, takže kdo máte rádi kafe, tak si radši dovést tam mladý kafe z domu. Já si myslím, že to šnorchování tady je i pro bojácný lidi. Kdo nechce být na otevřeném moři, vlastně tak až dozadu, až tam hodně dozadu se dá podél pobřeží šnorchovat, ale to, co tam žije. Tam sice nejsou jako klasické korály, ale jsou tam různý kameny, jeskyňky a opravdu hodně barevných rybiček a všech možných živočichů, jako rejnoček i různý hady, jsem viděla murény, takže určitě s sebou i boty do vody. Co mi vadí tady na tom Sea Beach je, že nikam jít vpravo vlevo. Vlastně vlevo je nic. Ale to není úplně pravda. Vlevo máme asi po 15 minutách chůze lagunku a vrak lodi na hranici mělčiny a moře. Jako slyšela jsem, že se k němu dá dojít. Já když jsem tam byla, tak by se muselo dlouho plavat. Vpravo jsou Korája, Jazzy, Lamaja a tak. A tam nás nepustili. Tam stojí Guardian a říká, že naprosto není povoleno ani se projít, ani podívat, ani jít na procházku. Je to velice blízko letiště,
vlastně evropský řetězec, takže ta kvalita je zaručena. A mi se tady celkově líbí, navzdory nějakým těm mínusům, já bych se sem určitě vrátila.